pralinky. Nazdar, víru, mojí pralinky. Superstar, až ke hvězdám. Jinak, nazdar, vyrumují pralinky. Ahoj kamarádi a kamarádky, co bych vyváděl? Teď ty jsi říkal, že dneska přijede ten ze Superstar. A ladím hlas. Jaký ze Superstar, ty vole? Teď jsi říkal, že přijede Summer. No, a ten byl ne... v první řadě Superstar. A já jsem celý týden trénoval. A hle, a tanečky. Ale neisa, ty vole. Summer Selbak přijede, ty vole. Dneska máme jeho rumíčky, Dapíšer, podívej, dneska budeme ochutnávat. Že se trošku jako slíznem. No, Ježíš Maria. A já jsem myslel, že přijede ten Summer ze Superstar. Ale ty, jak jsi byl jako v té Praze, tak to máš celý popletený, Pražáku jeden. To musím říct, že jsem tady po nocích zpíval do ulice zbytečně a trénoval hlas. Ale ty jsi zpíval stejně pod oknama zase. Víš, jak... No, aby mě Zorka pustila domů. Takže no. Přátelé. Myslím, že dneska přijede zajímavý host, vlastně poprvý v naší historii. Ano, podruhý. No, předtím jsme tady měli toho Keanu Reevese. Keanu Reevese, pak měli jsme tady spisovatele. Pana spisovatele, ale ty se nepočítaj. Počítaj se osobnosti. A ta Superstar mě mrzí. Já bych chtěl příště teda aspoň, když ne Palo Haberu, tak aspoň i tu Blanarovičovou. Hele, zkusíme ho, jestli náhodou. Pojď, vykouzníme ho. 3, Samra. 2, 1... Samr! Nazdar! Ahoj, Samre! Kde se stají vylou? Máte štěstí, že jdu zrovna kolem. Ty jsi cítil, že pijem tvoje ruby. Trošku to tam bylo ve vzduchu. Hele, Tanda mě mystifikoval a já jsem celý týden zpíval po nocích. No, on si myslel, že jsi jiný Samr, víš. Hele, a o kom se mluvívá nedaleko, Samr bývá. To je pravda. Vítej mezi náma, Samre. Čau, Samre. Čau. Když už tě tady máme, prosím tě, sedni mezi nás a řekni nám něco o těch tvých dupíkách. Protože Standa, ty dupíky celý večer vypouštěl. Jo. No tak jo, tak jdeme na to, kluci. A ještě k tomu, jenom k dupíkám, sám se vezl naši úplnou novinku, co máme nachystanou pro vás. A to je La Forza. Aha, jo, paráda. Se blíží její moment. Tak to je nádhera. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Super. Takže vítáme u nás Samera Selbaka. Ahoj, Samere. Čau, kluci. Čus. Společnost Phoenix Drinks. Dodavatel. Ohnivý pták. A dovozce. Ano, ohnivý je. Mají ohnivý ptáky, kluci. A ohnivou vodu. Takže spousta z vás Samera zná z online videí, z online těch prezentací. Znáte Dupíšer, znáte Rom Cristobal. A prostě samý takový ty ňamky. A já si na to sundám čepici, protože dneska to bude úplně perfektní téma a bude nám tady se kouřit z hlavy. Hele, kluci, pojďte se nejdřív napít. Stando, rozlej nám to, prosím tě. Ty máš tamhle u sebe otevřenýho dupíka. Ale máme toho tvýho klasického, toho prvního, kterýho známe všichni. Ano, ano. Hodně milovaný rum, hodně lidí mu říká takový jako i ohní rum. Takový party start, room. Jo, přesně no. Tak. Ne, hele, jako za mě je ten dupy, já když jsem ho poprvé ochutnal, jo, v Praze, v Zanzíku, tak jsem si řekl, hele, tenhle rum bude mít úspěch u lidí. Hele, za ty peníze, no tak, no ty jsi vůl. No já jsem to zapomněl vypnout. To nevadí, hele, na zdraví, ale. Tak další střih. Ne, teď se omluví režisérovi. Režisérovi se omlouvám se, pane kameramane. Hlavně si to vypij. Už si to vypiju. Hele, těším se na to. Páre bože. Samere, prosím tě, co nám k tomu v rychlosti řekneš, k tomu rumu? Hele, tak vesměs Dupíšer je rum, který vznikl už před několika lety. My ho v Čechách máme teprve vlastně 2,5 roku za tu dobu, co existuje Phoenix. A je to projekt mladýho prostě, teď už řeknu kamaráda, George Frosta, což je vlastně syn slavného moderátora z BBC One, který se jmenoval David Frost, on to byl Sir David Frost, a on dělal taky slavný interview s Nixonem, který je dohledatelný na YouTube, a vlastně rodina vždycky jezdívala do Karibiku, takže
kluci, on má ještě bráchy, v dětství vlastně jako přičuchli k tomu rumu, to prostředí se jim moc líbilo, no a vlastně mladý George, když přišlo na rozhodování co v životě, tak ho právě napadlo, že by vytvořil rum a spojil se s pár známýma, s investorama, aby to dal prostě dokupy. A dal dohromady tenhle ten koncept Dupi Sheru, protože Dupi je z africké mytologie takový bubák, duch, který se právě, ta mytologie se dostala právě do toho Karibiku. To já mám jako taky jako dost často, když vypiju hodně rumu, tak mám ty duchy. Takovýho ducha máš, jo. On má ty duchy a pak má i takový ty baků. Ty ze mě vycházejí ty baků. Ale hele, je to... A vlastně takhle, a je to spojený, je to, ten dupy vlastně krade těm andělům tu andělskou dáň, tak on jí krade to nejlepší a dává to do té lahve. Skvělý. A je to vlastně z Jamajky a z Barbadosu. Jamajka, Barbados, skvělý blend. Je to pětiletej... pětiletej barbádoský rum a tříletej jamajský rum. Je tam Four Square a Worthy Park, dvě skvělý palírny. A vlastně George je natolik otevřený, to se mi hrozně líbilo, že on, když jsme dělali tady degustace, tak on nám vlastně prozradil, že je tam 70% toho Barbadosu a 30% té Jamajky. Takže vlastně úplně tu samotnou recepturu nám takhle prozradil. Ale je to skvělý. Já bych tomu řekl jednu věc. Jo. Má to teda ty Dupi Sher standardka 40% alkoholu a ten, kdo má strach z těch ostřejších jamajských rumů, jako třeba já jsem se úplně k tomu nedopil, tak nemusíte mít strach, protože... Je to dobré, není tak dobrý, vysoce esterový. Ano, jako. Není to tak vysoce esterový a ten Barbados, jak je suší, tak prostě s tou Jamajkou krásně funguje a těch 40% alkoholu povzbudí vlastně ty vaše chuťové buňky. Ale ty tady nejsi dneska na kecání. Ne, já chci říct, i začínajícímu rumaři, tenhle ten rum, skvělej, prostě skvělá chuť, skvělá vůně. Ale mě zajímá zrovna, když jsme navázali na tady toho téma, jakoby Barbados a Jamajka, to je docela jako poslední dobou ožehavý téma. Ano. Jako já myslím, že ten český národ, nebo ty český rumaři se propili docela do takový jako hodně jenom Barbados, jamajský vlny. A na ty sladký rumy se strašně rychle jakoby zapomíná, protože ty v portfoliu máš vlastně i spoustu jakoby jiných jakoby sladších rumů, jako je právě tady Baku, jo, nebo Ron Cristobal. Ron Cristobal. A to mi přijde docela jako škoda, přitom to jsou jako fajn rumy, vynikající jako na večerní pití. Ano. Když to třeba vemu Jamajku, která má, já nevím, 60%, tak to nemůžeš se z toho jako vypít lahve večer, jo? To zase ne, já bych pochval vlastně Phoenix Drinks a Samera za to, že do toho portfolia zařadil i takovýhle rumy, jako je prostě ten Ron Cristobal, jako je to Baku, jo? Já nebudu hanět nic, co jsem neochutnal, ale musím říct, že třeba pijeme Four Square, že jo, pijeme prostě nějaký ty Worthy Parky, ochutnáme to, teď jsme byli na Botranu, jsou to skvělý rumy, ale když máš narozeniny a přijde ti tam hromada kamarádů, který nejsou zvyklí na alkohol, na silný alkohol, tak je pohostíš právě tady těma všema skvělýma rumama. A já jsem rád, že se to furt vozí, že to furt někdo dělá. Nech Samera. Aby nám řekl ten názor na tohleto. Ale vesměs ono to naše portfolio se opravdu jako zase z 80% skládá z těch suchých rumů. A já jsem historicky už jako od té doby, co vozíme ten alkohol právě s Honzou Branišem, s mým společníkem, tak jsme vždycky spíš dokázali najít takové zajímavosti a budovat ty značky a věci, které neměly velký rozpočty. Jo. A vlastně teďka se nám poštěstilo právě narazit i na takové jako líbivější, anglicky je to easy to drink, prostě jako portfolio, ne žádný extra overproofy, já jako miluju prostě, já osobně miluju takový ty aromatický třeba whisky, ty jo, prostě Artbag, Laphroaig, Lagavulin, to jsou prostě takový načouzený prostě brutality a já to mám hrozně rád, ale nemůžu mít to prostě portfolio postavený na tomhle a musím říct, že jsme našli jako super partnery, který zaprvé měli prostě tu transparentnost, což nám vlastně od začátku nám tvrdili, třeba kolik je tam cukru, nebo že to je doslazovaný, jo, nic se netajilo. Za druhý, že fakt ty příběhy těch značek a ty lidi, kteří zatím stojí,
tam opravdu prostě jsou, jo, třeba prostě Ron Kristoval, to samozřejmě dělá Joshua Singh, který ho známe z různých dalších jako perfektních značek, který dováží naši kolegové. A když mi vyprávěl, že vlastně ta značka je na počest Kristofa Kolumba, který při své druhé plavbě dotáhl tu cukrovou třtinu do Karibiku, tak to úplně nabralo takový jako jiný obrátky, že to není jenom prostě nějaký rum, ale on tu značku chtěl vytvořit na tuhle tu prostě počest. Že to má nějaký příběh. Je lepší, tak, no. Je lepší tak, tomu, a hlavně, když se teda vrátíme ještě k tomuhle z tomu, tak je to všechno z AFD. Jo? Ano. Takže čerstvá šťáva, žádná melasa. Jo. Ale já ty spajsovaný moc nemusím, jo. To jsem se chtěl zeptat, jak ti bude chutnat. Nebudu ti ho chválit. Jo, ne, hele, to tak je prostě u nás. Já tam cítím krásně ananas. Ten je tam úplně nádherný. Ale je jeden z těch lepších spajsovaných, jo. Ale úplně to nebude můj vyhledávaný rum, který bych pil. To tak prostě. Ale když jsme teďka u toho Dupiho. Jo, ty nás, ty si nám přivez novinku. Tak to já musím rychle dopít, kluci. Měli jsme pár jako... pár lidí, kteří to s náma ochutnali, tak jsem hrozně rád, že i s váma tady bylo trošku. Není tam jenom čistá voda, nedolilo to jenom. Vůbec se neřeklo. Ale jestli bude vidět na kameře, ten spajsovaný, krásná viskozita, prostě úplně nádherná sklenička, jak se takhle zapatlala zevnitř, úplně boží. To je jenom... Ne, on je ulítlý na ty spajsovaný. Já jsem, hele, prostě všichni to vidějí. A vlastně, teď už to není tajemství, zrovna když byl v Praze Ramfest, tak právě George a ten tým Dupy nemohli přijet, protože launchovali tenhle ten bílej v Anglii, takže už je to vlastně veřejný. Kolik tam máme procent? Ale má to 40%. Takže pitelný. Je to 100% Jamajka. A schválně, já mám teda ochutnat, protože si myslím, že přesně pro lidi, kteří třeba hledají ten přechod do té Jamajky, ale mají strach z toho high ester, high percent, prostě overproof a tak dále. Hele, jako tak... úplně nám není jako těch esterů hodně. Je to taky jako příjemný. Nemám si teda brá brýle, jo? Ne, hele, láhev je taky krásně zpracovaná. To je takže perfektní. To bude vaše vlastně novinka, která vyjde kdy? A my bychom s tím měli začít aktivně pracovat někdy koncem října, v první půlce listopadu. Takže to vlastně rozpošlete do té vaší sítě, těch obchodů, který máte. To mě zajímá, proč vy vlastně nemáte svůj vlastní e-shop? Ale to zajímá spoustu lidí. My vlastně, Fenix je už vlastně takovej můj druhej, ale na zdraví. Krásně. No z toho názvu už to vlastně slyšíme, že jo? No vlastně my jsme s Honzou, my s Honzou se známe už ze střední školy, kdy on chodil o 2 roky vejš. A seznámili jsme se v roce 1998 na barmanském kroužku. A jezdili jsme po soutěžích a vlastně byli jsme taková nerozlučná dvojka. Potom on šel pracovat do Baxy, já jsem odmaturoval, on mě pomohl se dostat do Baxy z baru. Oba jsme chodili na vysokou školu a přemýšleli jsme, co budeme dělat v životě, když jsme končili školu. A nikdy jsme jako neměli prachy na to, abychom vybudovali svůj vlastní bar. Tak jsme udělali tu druhou nejlepší věc a začali jsme vozit alkohol. A co moc lidí neví, jak jsme začínali. A já jsem asi 3 měsíce předtím, než mě skončil statut studenta na vysoké škole, tak jsem nakráčel do komerční banky, já mám trochu reklamu té komerčce, že ta nám jako pomohla. A normálně jsem zažádal o studentskou půjčku, která byla bezúroční, a šel jsem tam se ségrou, která v tu dobu už pracovala, a normálně nám podepsala jako garanci. A takhle jsme získali asi 300 tisíc. Na tu bezruční půjčku. A to jsme založili SROčko. V tu dobu SROčka byly za 200, ano, jo. Dneska je to za korunu. No, ale my jsme museli založit to SROčko, tak jsme tam naleli těch 300. A já jsem jel do Londýna, kde v tu dobu byl asi jediný jako takový bar show UK, nebo London bar show. A tam jsem našel Belvoir limonády, šafránový gin, a takhle jsem začal prostě budovat tu síť a chodil jsem tam s Baťuškem. A normálně jsem tam takhle našel ty produkty a takhle v garáži jsme vlastně vybudovali tu firmu, a kterou jsme vlastně pak prodali. A já můžu se zeptat, z jakého důvodu
jste ji prodali, nebo? Ale můžeš se zeptat. Jo? Tak se ptáme. Se zeptej. Proč jste ji prodali? Chceš něco říct? Tak to řekni. Hele, my jsme ji prodali z toho důvodu, že bylo to asi 2 roky potom, co byla ta metylalkoholová aféra, která nás zasáhla vlastně všechny dovozce. A my, jak jsme byli neskušení biznismeni, měli jsme to fakt jako, no, už to nebylo v garáži, už jsme měli sklad, měli jsme takzvaného konečného příjemce, což v legislativě, cokoliv jsme přivezli, tak jsme museli hned okolkovat a hned jsme platili spotřební daň, což bylo celkem náročný na cash flow, protože jsme nevěděli, že, jako, jak jinak to dělat a už jsme to ani nedokázali transformovat. No a vlastně ta byrokracie a celkově ten nárůst už byl tak enormní, že jsme to prostě nestíhali. A takže my jsme byli fakt oba dva už hrozně unavený. A psychicky jsme byli prostě vyčerpaný. Jasný. A přišly 3 možnosti, které jako byly 3 možnosti. Ta první byla, že bychom tu firmu prostě zabalili. Rozprodali bychom zásobu a nechali to prostě jako zmizet. Druhá možnost byla, že bychom prostě bojovali dál, ale to vím, že by byla cesta do pekla. To jsme si prostě uvědomili. A nebo že bychom prostě našli investora, nebo že bychom prostě tu firmu prodali. No a přišla nějaká příležitost, kterou jsme prostě vzali. Já jsem pak 5 let pracoval v Premier Wines and Spirits, kde jsem se toho hodně naučil. Můžu se zeptat jenom otázku, jestli to nebude vadit, komu jste to prodali? Do Premier Wines and Spirits? Premier. Jo, Premier Wines. Vlastně Premier. My jsme v tu dobu měli Gosling, jsme dováželi Rona Jeremyho, Gin Mare, třeba G-Wine Gin, Fritz Cola, Thomas Henry. To byly produkty, co my jsme našli a my jsme vlastně ty distribuční práva předali do Premier Wines. Já jsem tam působil 5 let. No a pak já ti do toho skočím. Pak jsme prostě se s Honzou zase dali zpátky dohromady. A vytvořili jste zase nový konceptnou firmu a přivezli jste a teď tuhlenstu fešhandu krásnou. Už druhou, první byl Lovers. První byl Lovers, ale úplně ten Lovers. Vy jste nějaký to vysazený na ty zrsky. Ale to mi ne, to vlastně ten David Cordoba. Já ti to dám do ruky a něco nám krásně řekni o tom. Hele. A jestli nám vy naleješ. Naleju. Já se na to hrozně těším. Hele, tak vlastně ta La Forza je druhá láhev z dílny Davida Cordoby. David Cordoba je bývalý globální ambasador pro společnost Bacardi. Jeho vlastně cíle nebo jeho mise byla vzdělávat lidi po celém světě o kráse Bacardi a hlavně o daiquiri koktejlu. On se přezdívá Mr. Daiquiri. A když odešel z té pozice, tak se vydal na dráhu hledat dokonalý rum pro daiquiri, což je vlastně Lover's Rum. A to byla ta první karta, která byla věnovaná jeho babičce. Jasně, a to je ta roková karta. Já ho nechci urazit, ale úplně jako třeba ten Lover's byl dobrý, ale úplně mi, já nevím, jako úplně neoslovil. Víš, ale nevím proč, jako. Já tomu rozumím, protože ten rum byl dělaný hlavně pro to daiquiri. A protože ve světě prostě tam jsou bary, nebo tam vlastně ta ekonomika funguje trošku jinak a tam umějí vlastně pracovat. Oni cílili spíš na ty koktejlovky. Přesně tak. A tam samozřejmě je celkem běžný v zahraničí, že se pracuje s koktejlama, s dražším portfoliem a není to až takový jako velký rozdíl. Mm. Ono samozřejmě, když pak jdeš do nějakého baru a dáš prostě za 16 euro za drink nebo takovýhle ceny, tak samozřejmě s tou cenotvorbou se hraje jinak. Ale pak právě David už nám avizoval a proto vlastně i ta etiketa má schovaný ty karty zatím. Jo. Což vlastně je jako napovídá tajemství, že budou další produkty. Přesně tak. Já vám musím něco prozradit. No. My něco jsme se dozvěděli, přátelé. Něco se chystá. Duch Dapího něco chystá. Jo, to a je ne pravda. Tenhle bílej, ale něco jinýho. Ne, a my to víme. Neřekneme to. Zatím je to takový malej trpajzlík. Ne, to nemůžeme. Samere, nalej, prosím. Máš čistý skmáš? Mám, to už jo, jen to tam šoupni. Hele, 47% alkoholu. Jo, 47%, je to směs Barbados. Je tam 5 rumů. 5 rumů, přesně tak. Guatemala, Venezuela, Barbados, Guyana a Jamaica. My jsme to dávali pod pultem ochutnávat při Ramfestu, takže ty z vás, kteří byli zasvěcení, to mohli ochutnat. No, my jsme tam leželi právě pod tím pultem. No. Jo, nicméně Zdeněk Polach, který nemohl na Ramfest, tak ten měl ochutnávku už pár dní předtím. Napsal nám krásnou recenzi do skupiny vlastně, na Facebook. A já jsem se snažil, takhle se ten koukám. A
My se na to hrozně těšíme, protože já jsem ještě Davida potkal zrovna včera na barkonventu. Tak na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Jak se musím vrátit ještě, že tě přerušu k tomu bílýmu. Ten je vynikající, jenom na normální si sednou a pít. Ano. A ne do žádných koktejlů. Je to tak? Vynikající. Jo. Hele, Jamajka je tam, lehce cítí, estery nejsou vysoký. Ale krásně voňavý, nádherně voňavý. Nakonec volňavý. Přijde prostě sladkost ovoce. Je vynikající. A až to dovezete, já budu první, kdo si ho koupí, protože mě oslovil. Jo. Je výborný. A tohle to můžu nabídnout přátelům prostě na party. Víš? Hele, já bych protože... to přirovnal k tomu prvnímu bílýmu, který jsme dělali. Tak je to stejná kategorie, že se to dá pít samotný. Je to o těch cenovkách, u těch bílejch. Oni ano. Bílí rumy, když to tak vemeš, tak mají takový jako, takovou nálepku. Že to je levnej hnusný rum, který se musí zalít kolou. Jo. Ale tohle z toho je to blbost. Určitě v té kategorii není. Je výborný. Hele, mně se líbí třeba na té filozofii Dupy, že oni dokážou, jak u Dupy Share Aged, tak i u toho bílého vytvořili produkt, který... Mm-hmm. Učí lidi se dostat dál v té kategorii. Otevírá to dveře těm lidem a vlastně posunuje to dál. Nutí tě to ale vzdělávat se. To je úplně jiná liga, než byl jako Lovers. Hele, Lovers byl prostě určený pro někoho jiného. Je to prostě úplně jiná cílovka. Ale tohle to je normálně nádherný pitvý room. Ano. Víme vlastně, že až vyjde tohleto video, tak se vlastně spustí i prodej. Vy máte nějakou spolupráci. Přesně tak. Z Alkohol.cz máme domluvený vlastně z jejich strany celkem jako příjemná a proaktivní jako činnost z jejich strany, tak jsme se s nima domluvili, že až ten room bude tady a budeme už vědět termín třeba do týdne, že ho můžeme expedovat, tam je nějaký proces to okolkovat a tak dále, tak vlastně z Alkohol.cz jsme se ale domluvili, že ty první nadšenci, kteří si tu lahve budou moci koupit, tak můžou na jejich webu si ji předobjednat, protože my jsme v tuhle chvíli přivezli 240 lahví. Mm-hmm. To je fyzicky, co vlastně jako přijde do Čech. Není to limitka, tím bych nechtěl jako odrazovat. Není to limitka, bude další. Jenom samozřejmě já nemůžu přivízt hned celý kamion. Takže první podzimní vlaštovka. takže vlastně přivezli jsme 240 lahví. Takže takhle, podzimní vrána. No, vlastně. Takže ty, co budou chtít, takže ty první nadšenci budou moci na Alkohol.cz. Takže pojďme se domluvit. My vlastně na tom videu řekneme, že tady tím videem, nebo i do těch příspěvků, se vlastně spouští prodej tohohle rumu na Alkohol.cz. Můžeme to taky říct, no. A vlastně a uděláme nějakou spolupráce Phoenix Drinks a Alkohol.cz. Uděláme nějakou, když už tě tady máme, uděláme nějakou hezkou cenu na to, nějakou slevičku od Sámera a bude se to jmenovat Sámer, jenom pro nás dva. Ne, bude se to jmenovat Sámer 5 a dáme 5%, co? 5%, jo. Tak ne. Taky jsme mohli říct Sámer 50. Ne, tak pojď, hele, dej něco tý skupině. Pro ty naše uživatelé, pro naše kamarády RUM.cz.sk. Dej tam něco. Hele, a já se domluvím na Alkohol.cz. Protože my, a ty jsi se vlastně zeptal, já jsem to neodpověděl, proč nemáme ten e-shop vlastně. A ono to s tímhle trochu souvisí, protože my víme, že dělat e-shop a ten poslední kilometr je hrozně náročný, balit to a posílat to a tak dále. A to úplně je věc, kterou já neumím, a protože si na to nemám čas, ještě mám že jo, 3 skvělý děti a já ještě mám ženu doma, takže samozřejmě... Počkej, takže, pak máš ještě maso, pivo... Jo. Takže vlastně my nemáme ten e-shop, protože chceme naopak spolupracovat s těma skvělýma partnerama, jako je právě Alkohol.cz. Takže já se s nima domluvím, a že bychom ten pre-sale mohli zkusit. Něco připravíte. No, tam něco připravíme. Ať nejsme lakomí jako Room Brothers. Ať tak je vidět, že něco pro tu naši komunitu lakomej, děláme. Nelakomej, tamhle brečá ty vole, že musím dát ten moje, 350 korun. Ale jak vám to chutná ta Laforza? Laforza je skvělá. Za mě skvělý. Za mě je to... Krásně vonavý rum a krásně pící rum. Ta Jamajka tam hodně vystupuje. Ano. Ten Barbados jakoby je hodně pozadu, jo. To je, není tam tolik cítit jako ta Jamajka. Hodně jsem tam cítil jakoby ty sudový tóny. Je tam cítit, ano. Jo. Já bych řekl,
tam je trošku ta Guyana, jako, já nevím, prostě je tam krásná, jako je ta, ten sud tam za mě, za mě tam je krásná ovocitost, jo, prostě fakt takový krásný ovocný rumíky. Hele, za mě La Forza. Ano, musím se přimluvit, že teda vynikající je, rum. Je lepší jak Lovers. Jo, určitě. Já to jsme si teď vysvětlili, takže bych se jí vůbec nebál kupovat. Summer, zeptám se, jestli to není tajemství. Zhruba cenovka, cenová kategorie tohodlen z toho rumu. Ale mělo by se to pohybovat kolem 1100 korun zdaní, 1150. Hele. Jo, je to vlastně jo. Pak už je to i na těch e-shopech a na těch distribučních partnerech, ale... Ale prostě tisícovka, 1100 korun. Takže prvních 240 půjde pro alkohol.cz, tam se to prostě celý boukne. A pak až přivezete další portfolio, nebo jakoby další várku, oni budou mít ten pre-sale, oni mají ten pre-sale, kde ty první nadšenci si to budou tam moci objednat a pak uvidíme, jak to prostě v rámci té logistiky a v rámci toho času, který tomu věnujeme, se to prostě postupně nabereme další skladovou zásobu a tak dále, no, a tak dále. Samere, my ti mockrát děkujeme za návštěvu. Děkujeme ti za skvělý rumy. Hele, víš, jak se to tady jmenuje? Kráva. Cože? Tady ten bar se jmenuje Kráva. To je Kráva. To je taková historie. To je taková historie kravská. No prostě u Krávy, no. Hele, my jsme rádi, že Samer Isa přišel. Jako, já jsem teda čekal nějaký show, jako, že tady, já jsem jako, jako doufal jsem, že tady někdo třeba týden trénoval, jako, no, on trénoval zpívání, ale on na ISU, on myslel, že přijde ISA, jako. Já jsem zklamaný, já zpívat nebudu. Ale víš, já ti plný, že tenhle for jsem nikdy neslyšel, to spojení s tím ISOU. No, ne, protože jo. My jsme Room Brothers a jsme jedineční. Ale přátelé, moc krát vám děkujeme. Máme tady pytel Diku, pojď, my ti dáme Diku přes hlavu a pak něco přistane, ale nebudeš její od koho. Jo, ok. Ale super. Pojďme se, přátelé, rozumně rozloučit. Super. Mějte se Fending krásně, drinks, ahoj. Výborný rumy, Summer skvělej člověk, máte se na co těšit, protože... La Forza, parádní. A čekají nás další a další novinky, jako je tady ten bílej, Dapik. Lovers je skvělej, máte co ochutnávat prostě. Já si myslím, že máš jedinečný portfolio, který ano. Nabízí jak od sladkých, po ty Barbadosy, co dneska letí, Jamajka, samozřejmě, dneska jsou všichni esterově naladěný, jako... Cukr je sprostý slovo. Jo, čím víc esteru, tím více jim rolují uši. Přesně, já si s toho dělám srandu, jo. A my ti moc krát děkujeme za tvoji příjemnou návštěvu. Taky děkuju moc Samere, že jsi přijal. A jestli se nám povede se Samerem něco domluvit, tak to dostanete vědět hnedka. Vlastně jak vydáme video, tak tam budete mít nějaký třeba kód. Ten Samer 10, třeba 5, 10, 15, 20, 30, 50. 50. Takže ho koupíte vlastně ten Lovers za 2 kila. Ty vole, super! Ne, hele, udělá se nějaká třeba akcička. Už je to jako těch prvních 240 láví. Už se napil a už kecá více jak já. Mějte se krásně, máme vás rádi. Ahoj. Sledujte nás. Čau. Room.cz.sk. Mějte se, ahoj, čau. Mějte se krásně. Čau.